nechci žádný přeřvávání, se chci, abyste fungovali v tom dungu, ne že tam budeme rok a podobné pičoviny. Vůbec nechci tak, žádný výmluvy. Jo, přesně tak, budete držet píču. Budete držet píču, o tebe mutuju, kovář. Nahrávání. Jo, abe nahrávám. Je to zahradnica, upocená, v party piče, tady. Není možné, vole, pěkně, vole. Výjimečně. Vůz? Zavalitý chlapec. Tož to je zavalité. Zase. Dali jste Jarkovi draky? Já jsem mu dával ten, co jsi mi dával včera těch 9. To znamená, že má 11 morfnutí. To stačí. Jo, provalí to v drakovi. A to odsejpá. Dej draka, Kérka. Co? Počkej. Jak instant. Dobré, pojďme, dolů. To se na to domluvali však. Ty vole, ty máš. Asi ten humáč, vole. Patrně, jo, víme, jak fungují ty šamani. Jakmile sundáte šamana, vypadnou dva fetišové. Já mu jdu nahulit blesk, uvidíme, co se stane s tím bleskem. Dobrý. Šamanaj. Takže já jim dávám bez taky za 70. Já jim prakticky dávám jen taky, jo. No jako, nechutný. To nemá žádný armor. Tak snad není to armor. Bacha jo, ty skurvený Nightmare lítaj. Nepulujte to jak debilové hlavně jo. To je základ, no jasně. Vole, nezbláče. Poté to pulujete jak debilové, vole. Nemůžete tu džungli, vole, pulovat, vole, tím, že tady, vole, body pool na té, vole, miliardu mobek. Ej, ale taková ty body pooluješ poslední dobou. Vždycky jsme to takhle chodili a tohle jsem nenalákal já, vole, tak neřvi na mě do píče. A kdo řve na tebe, kámo, já říkám, vole, že vaši taháte. Vole, říkáš to teďka mě, piča. Říkám vám, vole, že nemáte body poolovat. Tak už drž píču, nikdo to nezajímá. Ale ty vole, kámo, tak já tady nechci hrát jak kůň, ty vole, ne, tady budem rok. Ale to se Ježíš, tady. Vole. Jo, teď já nic neříkám. Když ty dostane dva deadlehy, ty zároveň, tak je to úplně jedno, protože bych umřel tak čitem. No, jasný, no, však jo. Jo, a tak nikdo nikomu nic nevyčítá, jenom že tady byla miliarda ager. No ne, tak vole, hlavně, že minule. Když jsem nic neříkal a šli jste FOTHC, vole, postával jsem vzadu, tak to bylo takový fiasko, že tady půlka lidí už nechtěla druhý denní dungeon. No a teď vidíte piču, že jo? No. Ale tu nebyl, takže vole, mě to chce no to kdyby si viděl, kámo, ty vole, tak bys, myslím, kámo, měl vybráno, ty vole. Jdem si po mounta, vole. Hej, resuje to, bacha. Nemá Pětík, nemá mounty, vole. Pětík, jak to, že nemáš mounty? Ty vole, prečo mi... Ty můžeš počkat, až to tady vybijem,
Ale ty nechápeš proste, že nech som tu hneď. Čo ja zmením ako na tom. Dobre, idem ja to čo. Tak ja idem. No dobre, ja sa idem. Přezdívam tu zajet. Ja noste to za ty rangery. Ano, budeme hlasování proste. Zase nám možná bleskerkovi. Kdo si bude prokonil. Dobrý. Opatrně ho. Tady šamany vždycky vole posloupně. Když tak za ty vary pomáhejte mu to řezat, tak po ti šamani nevím jak to. Třeba si to zapnu. Jo, můžete no. Pokud se vám to nějak nebouchá, já přesně nevím jak to funguje, takže... Tady není moc rohu, takže by to mohlo být dobré. Tam se to mrdá přes ty rohy, když ti to lotí jako přes roh, tak ti to spadá. Jo. OK. Co jsi tam poblil? No, piču. Jsi dobře zavalil. Starý chlap. Jsi dobře dal za škopkis. Kolik chcete těch pětkových map za to, vole? Ne, to nechcem, vole, jakoby, že bych chtěl to se domluvíme, jakože my chcem co nejvíc těch pětkových, že jo? To je mi jasné, ale za zvířák. To nejde jenom o legíny, to já, že bych to od tebe třeba i že bychom ti doplatili, víš? V klidu, to jako vole, já si to časem chci zajít, vole, říkám, já to mám nelouskat, já to musím pořešit s Kubim a... Nejdřív to pořeš, pak se domluvíme, pětkovou mapu jsem tě neviděl jít asi tak od do roku 2015, tak to na mě neskoušej. No. Pacha korpuje, jo? Pojď tam na vůz. Jo. Ale bacha na ty klády, jo. Drž mě napustený, jo. Neutíkej mu z toho vůzu. A proč mu zrhájí z vůzu, vole? Já budu balí, vole. Já budu balí v klidu. Já budu malého, až ho uvidím. Já se tady objeví někde. Tady je. Pojď letit, jo. Máš. Tak jo, bacha. Ale tahle tak čuráci. Jaká... Pojďte dozadu. Jsou korpy. Ne, tam byl Andrák. Jo? Jenom jednoho toho šamana za ráz, jo, prosím. Bacha, letí ten pičus. A gravuje, jo, jenom abyste to věděli.
bacha, tohle je fakt nebezpečný. A jdu ty hůlky. Jo. Ale v pohodě, mám. Ne, to je v kudu, já jsem viděl, že máš problém, tak jsem kajtil. Morisek. A mor za to Berta. Bacha, jo, máte tam ještě přes řeku něco. Tiež mor teraz som dostal. Jdem a jo, odběm to tady ze spodu. Jeden šaman má paru, nech toho v paře. Jo. Tam toho nebyli ty dva, že? Nebyli právě, že? Ty vole, zajímavý, kámo. Jo, vidíš to tebe, možná jo, když ho zašlápnete nebo takhle, tak... A viděl jsem si, že ten jeden je zelený a ten takový dobrý. To je jenom jedních, ne? Je to možný? Hele, těžko říct, no. Takže jedni jsou Moldávci, druzí jsou Ukáčka, že? To je nebudu dělat tu zač. Bacha jo, hlavně i z druhé strany. A jdou tu plivací mrtku. Má paru na tom mostku. Jo, paru jednoho. Jeden v paře. Druhý taky. Já vemu tamhle toho přes řeku, ať nekorpuje. Ty pičo. Vyvolal jenom jednoho, ty vole. To bude mi to dví, ale. Jo. Bacha, to konci korpne tamhle to, no, že fuck it. Dobro, vesmi. Jo, pořešit prioritně, jo. Ty vole, mis, no to ne.
Ale dáváš mu s cimem za páďo, kámo. To jo, ale dávaj ti backstop za 500, jo. Kolik? 343 jenom. Oh my god. Já mám asi CC. Hej, borci. Začínám to už teď plné zuby. Já mám CCčko. Piče. Jako... Musí to být zase roztahaní po dvou, po třech obrazovkách. Proč dostanu CC jako kvůli všemu, ty vole? To má velký damage, no. Ty se tam jenom máte prostě jenom v piči. Ne, ne, ne. No ne, ale tak tady ten dungeon se nedá hrát jinak, jako to je... Ty nemůžeš... Jako tady ta džungle... Tady se zeď nestaví, tady se prostě jede. Tady ta džungle je taká na piču, no, ale jako můžem to hrát víc u sebe, aspoň se snažit. Dobře, já neříkám, že musíte být vole píče na dvou, třech podíčcích, tohle píče. Jeden var je tady, vole. My jsme tu boli vpredu s Kovim, ale já jsem těž dostal dvě deadly hity, tak jak on chcípol na to prostě. Nespravíš nič. Víš, pojďme se vybavit, nemáme čas trácet čas. Ten lava frog prostě nám naložil. Já se dávám, mám se dát quit asi, jo co? Či? Ne, v žádném případě. Čakaj, nech ti to padne. Musíme tahat opatrně, protože ty frogové, já se snažím brát prioritně, protože do nich mám obrovský damage těma vratama, ale... Napadu toho zadního šamana, jo? Toho zadního. Že na dvě smrti si myslím pohoda ještě. Jo, jako já neříkám, že... Nechte toho šamana v paře, jo? Má paru ode mě. Zabijte ty mílíčka nejdřív. A buďte prosím na kupě. I když máte agro, tak se postavte k tomu Scottimu. Tady šlápnete na lopuch, na krev, prostě ty pasti dávají hrozně moc. Vypadá to zabije, to bude všechno, nedostává za to expy, tyto. Počkej, já furt, já vidím, že jsi furt jakoby... Já to mám taky jak kdyby v partě, vole. Já tě mám taky v partě. No, ale nedostávám ještě, že jo, to je normální. Povolená ztráta. Z poslední 8 NPCček zabavl. Žobí. Já jdu ty žádný. Teď už šlívuješ. Já jdu ty žáby. Ono podle mě normálně expy dostává, ale vylouvi, schválně, tak dělej, Uka. Někdo jí táhne koko, takový. 343. To je bez voka, no. Potřebuji voko. Na další. Ti půjče svoje, mám nový za 45. Zdravněte to. Brácha, ty jsi to ještě nebyl, ne? Pokecej s ním potom. Jo, by the way, prosím vás, nešlapejte na žádný ty pavučinky, jo. To zbytečný na ně šlapat. Dobrý. Jo, může? Dobré, tak jo. Jdeme samozřejmě v tempu, ale slušně. Nešlapat na žádný pavučiny, ať nejsou zbytečný NPCčka. To co poberou vlastně, já nevím, zkuste tady zajebat pavučiny. Máte zaplé, že? No, tak... Tak To, co odjebe skryt, není pás, to, co mě odjebe skryt, je pás a našlapat na to. Hej... Koti vyjebaní, fakt, vole. Proč to děláte? To je v piči toto, vole. Altisti skurvení, vole. Hej chlapi, kurva.
No to byl. Ale to možná přehodila někoho. Jo, asi jo, asi jo. Asi to mohlo být s přehozením, no. Tady to vytahejte ještě toho jednoho. Víceméně všechno radši pro jistotu, ať tady nejsou žádný agra. A ještě zkusím vytáhnout tamhle toho. Hoši, můžete se na to vysrat, please. Pomalu jo, tady spodem, teď nevím která to je, sorry jestli to tady teďka šlápnu, ale mělo by to být tady tam, takhle, tak doprava tady, jakoby. A doprava, jo já jsem tu s tebou v pohodě. Dojdete jakoby na konec a doprava, kdo si nejste jistý, já jdu za váma jo. Tady takhle rovně, na abu a rovně a doprava, jo. Bacha z prostředka. Jo. Dotáhněte, hele bacha jo, minule nám to někoho ten pavouk vypl, on není nějak hard a zapíte si Curie, má stejnou abilitu jako Queena. Má kompletně stejnou abilitu jako Queena. A dává 3%áky stejně jako Queena, jo. A vydrží no, asi stejně jako Queena. Čekám ale lidi, nebudem ne, to bavit. Ne, pojďme ho nomé banknout, pojďte ho nomé banknout. Jenom bacha na ty. Jenom, jo. Jenom bacha na ty, nice muchy. No, ten už jde do hoven zas, ty pičo. Udám za 100, nice. Bracha, vem si tu pavučinu, jo. No. Ten small web. Na splnění questu. Hele, cestou zpátky nemusíte spěchat, jo. Jednoduše, vyskočte ven a běžte shaderem. Stůjte. Jeden je dobrý výsledek, ještě tady na tom. Bus. Myslím, že jsme to byli poprvé, vole. Bus. Jo, když jsme tady na kupě, tak dáme busík. Bacha, jo. Bacha, ať na nic nešlápnete. Podívejte se radši, ty s tím drakem klidně počkej. Nice. Ten most je zároveň špuntítko, jo? Tahejte to na něj. Já nevím, jestli je to někdo, kdo to ještě nebyl, ale myslím, že jsme to všichni byli už. Teď přijde ta prima věc. Ne. Jo. Musíš tu prima věc, kterou zabijem ještě dřív, než se to je Eosory skope. Hele... To jsme si říkali minule taky. Jo, myslíš Storm 3. Jo. No hele, já si myslím, že když... Neběhejte tam dole, jo? Jo, je tam fontána, já bych ji klidně aj vybil. Jaká fontána? Kortu. Myslím, že je taktika. Taktika. Taktika, no, jako to může být vzít. Na most. Pojďte na ten most. Hlavně bacha na to korpsování, jo. Já to parnu toho šamana. Paruju toho druhýho. Pojď je rozjet. Exactly, pojď. Dej jim damage. To prvního, pojď. Já klívuju. V pohodě. A jdu tu žábu. Bacha, i plivou, jo? Takže si když byste dostávali damage, udělejte si step back. Jo, plivou hodně, ty dva. Dobrý je, že jsme to vyčistili takhle jednoduše. Nice. Ten koho to bufne nejvíc, asi bys to dá taktiku. Abe, vem si taktiku, Abe.
Je tam to... Ona jenom vypadá. Myslím jako, že už tam nejsou nikdo. Jo, takhle. Sorry, som si zapínal notebook pre istotu, bo tu je taká svinská burka a sa prehodím na mobilné dáta pri najhoršom, keby to padlo. Jo, v pohode. Vachadej šamánek, jo. Poďme ho asi vyřešiť a rovnou zabiť ty dva ty skurvence. Hej. Práve mi Pandora hovoril, že išla zo západu, vole, a došlo to sem teraz. Hele, vemte to rozhodně potom i toho Hulka. Tam jsou dva. Já počkám na slow. Nice. Jo, vidím, já jdu za zeď. Beru ho. Jo, jedu toho slownutýho. Jo, nice. Já už přetargetovávám. Zkusím hlavinu, ale nevystřelit, co stane. Dej si. Máme kotel, nebo bacha na ty klády zase, jo, já ji zazdím radši. Tahejte to tady ještě opatrně, tady ten přechod k těm stromům je popíčený, jo, takže se snažte být nalepený na tu zeď a vybíjejte jenom to, co vlastně vám přijde spoza tý zdi ty rangetka, a tě nemusíte pushovat. Šamande, řezejte, jo? Jo, v pohodě, řezat přezdívám. Dobrý. Jo, teď jste to overpullnuli přesně, pojďte back. Tohle je na piču, pojďte ještě na ten most. Někdo má poznovací euro. Mějte kurs. Pěte. To je dobrý. Ty vole, slouva za 25, kam. To je hroznej vtip. Jenom tohle město je dobrý, kámo. To město je dobrý, ale tohle to fakt nemusím, no. Stojíte s tím, ale. Stojím. Mor. Trojko, už pozor. To je docela, tohle je taky airbage dukro. Na Hondose, vole. On si mě všiml, co z tu vymrdanou auru do prčice. Co dělal pro sebe Hondose, to je to? Jo, no. Musím vyspat. Voko asi nebude, co? Hej, Tempest? Ne. Nebo co? Bylo vyspa. Hele, já zabijem ty žáby. Tempest by teoreticky mohl být, ne? Jo, měl by být. Ty vole, dávám hrozný domyšším žábem. Já tady mám bylo vyspa, chci mi tady za 64, 85 jsem hodil. What the fuck. Počkejte, nechte mě tam hlavně prvně hodit zeď, jo. Nějaké... Já to grávnu, jo, tady ten bordel. Grávnu. Já nevím, jestli tam uvidím, počkej, já tam uvidím tady odsaď teplé. A bez váru, please. Já budu stát. Spodní beru, jo? Ber spodní. Můžu vytáhnout do se, jestli chcete. Do horní. Vydrž, já mám CCčko, vteřinku, dej. Tak vemte zatím klidně ty Tornet hulky. Počkej, nechte to tahat mě, plus. Bacha, tam házím jednu tu, jo? Já vypínám var. Bude jenom stát. Já si pro jistotu vytáhnu svitky. Vytáhnu, jo. Kerka cest dve, no. Nice. Přes dvě, jo? Rozhodně přes dvě. Hlídejte si to, radši nehitujte, protože jakmile se stane, že ten boss projde a hitne někoho z nás, je to v píči, může na minulé nás... On víš, co za vtedy stalo, on ztratil agro a jebol neraz, kouknu koho z koně, jo. Preskočil. Kámo, já je úplně klívu, jo, čum na to. Starody? Já jo. Dávej mi parazity non-stop, jasná. Jo? Dávej mi non-stop parazity a čekuj. Čekuj. Zase to už si agrodu naštap? Jedno. Tak se myslím. Adlo, co to je? What the hell? Přidávám si manu, teďka dáš jeden bez parazitu. Dolétla, letí mu. Pojď. Já si to lézím. Čím? Piče, vole, bacha. Co to je za mrtku tady to? Co nám dal Jašek, já jsem to avizoval vás, o tom nevím. Ne, já jsem nemyslel tady to. Je
Brutální damage. Brutální. Brutální styl. Dobrý. Tohle bylo tak jakože trošku víc clean než minule. Ten poklad nahoře se můžem klidně vysrat, jako tam jsou jenom koně. A nemá žádného, ale nech si tam nevěčom. Pojď sem, Oli, můžeš jít na chvíli, počkej, pojďte tady to vyčistit a já pak jenom chci takový lehký pokus. Oli, připrav si bloko, prosím. Ok, můžu. Ok, brácha, pojď se mnou doprava. Parneš mi to do vyspa? No, zkusím to. Parni ho, prosím. Ať mi tak. Tak, bacha, brácha, ne, jo. Vlezu, s okem. Nemá. Dobrý, pošle, jenom pošle bloko na toho bylo vyspa, jenom pošle to vyspa. Bacha. Bacha bok? Rubni si ho. Počkej, já se ti zastavím. Nestřílej se do něj nikdo. No, pojď. Ty vole. Máte na něj attack last někdo, ty vole, retardí. U boku třeba, že jo? No, boku asi ne, že jo? No tak ho backni. 577. Kolik? 577. Poklad, jo, vylujte to. Kde je fontána tady to, a tam? To má, ale ty vole, ještě zpomalu všetce HP, protože ty zvedá. Já jsem už tam bez fontány, kam. Bože, já jsem to... Dobrý. Jdeme. Tady bacha na jakýkoliv krve, kosti. Hele, dáme si tajnou, nebo ne? Ne, žádný příkladě. Jdem do mé na speedrun, jo? Ne na speedrun, tady nás se nechodí, to je smrt. Tady jsou dvě, že jo? No, ale tady jsou mrtky, to se nechodí. My chodíme vždycky. Jo, piče, mi spadla tvoje záložka, ale... Já nevím, že ti to říkám, to je nechci. Nějak šeptáš, ale mě přijde. Já to mám zlákat, jak vidle. To se možná zesílím, ty vole, že si to... Však tě mám už, piče, na 140, jo. Chci rozsvítit. Jsem tu. Jo, dejte si resto, když tak. Počkej. Asi vemu nějakej teda. Mám. Bacha, chci mi tam nahoře dost, dívejte s tím. To je tady dost. Amor. Chci to zaparovat toho nekromance asi. No, zkusím. Věděl. A nám se do něj mám damage. Měl bys mít. Čekám, až ho zabiješ. On se na mě otočí, ale... Žádný důvod. Mě nefungoval s tím makra, ale mi nejde píče ten hord. Budu muset relevnout, piča, vole. Nevím, jak jsem posunutý, nebo ne. Brutmut. Bude asi, já si budu muset asi resink roborci, jo. Já bych si dal právě tu levou, brácha, to je příjemná. Jdem dál, bude. Okay. Zajímá, nebo teď tajný vektor, to je to absolutní ztráta času. Mohly by tam být aspoň dva poklady, no. Nemohly. Člověk to postavil, řekl, že se to nikdy nechodí, že to bude zbytečný. Epičaj nefunguje na Nord, jo. Makros. Proč si Priest hází mágovský aury, vole? Čet, kurva. Znovu. Hej, už mám dost tady.
zdi. Jdu. Nejde prostě Anortce, nejde, nechápu. Ale. Jsme bez toho, bez Anortu. Ale. Tak si ho nastav znovu, ne? Vůbec. Píš to ručně. Bo to napiš. Já to mám to normálně v Razoru, furt mi to funguje, mám to na levém tlačítku myši, vole, nejde to, vole. Na čem to máš? Na levém tlačítku myši, jakoby. To ti jede, ne? Proč? Jak můžeš mít něco na levém tlačítku myši? Ne, jakoby z boku myši, ne jako levé, ale jako že na levé straně mám jakoby dvě ty, vole. Jasně. Dva čudliky. Čupelíky. Čupliky, no, čudlíky. Jsem nikdy nehrál. Šuplí, mám tam dva šuplíky. Jsem nikdy nehrál jako bez extra action button mouse na tom na myši, to mi přijde hrozně nepraktický. Zase zdechli, jak kdyby klikal na klávesku, víš se. Tak je to myší nechat na Ender, protože 24 jsem hejbat, že? Což se úplně neslučuje. Prečo? Já mám 18 makrovou myš a s tím zahrajeme i nekra i všetko prostě, no, když žerem pri tom. Mám 0 makr na myši a stejně mě nikdo na tebe nejde. No však dobré, ale tu nejde o to, ale keď už si 4 hodiny v dungu, alebo 5, prostě že dajaký rán, alebo dačo. Jako může to být jakoby zajímavý, že ti to jakoby uleví od nějakej ty vole, brd se stane to. To záleží na tom nějaké takový, co to je. Jestli mačkaš... Prostě já keď... Zadu, no ty vole, pasu vzadu. Já keď prídem a ještě dačo jem, já prostě môžem hodinu hrať bez toho, že by som sa myšky dotkal. No zavára v pohode. Aj Ctrl Shift tam mám na tom nastavené prostě všetko. A na nějaký hry se to docela používalo, na Vovko, kámo, jsem si všiml, že ho. Na Vovko to hodně. To je speciální myška na Vovko, no, aj když ho nehrám, ale já jsem chcel ty máky na právě. Jak se dává resin chropiča? To máte jako na Razoru resin. To musíš jít do agentů v Razore a tam si to nastavit, vole, do misk. Kde to tam je? Agent. Misk. Organizer, okay, ono je to asi jak video, že? To je prostě, aby řekl, že nějaký jako new school hráč. No ale tak čorku jako... asi nie, no, ale prostě ne, zavára... to je jako cokoliv. Okay. Tak samozřejmě jako castera? Hrát vara je brain dead, jo? To prostě jako... Castera bych si na tom uměl představit, kámo. No však hej, lebo spell, víš, ty si za targeti, spelly si odklikáš prostě na těch makrách, to je prostě... Jako stejně používám ty vole, tak jakoby všeho všude ty vole pár spellů. Nepoužívám žádný jakoby extrémy. Jdem doprava dolů nejdřív, zandáme si tu pravou dolní páku. A už to najednou jde, vole, piče, no. Zajímavé, dám si to na jiné tlačení. Technicky, hra, technicky za toho je to úplně jedno, je protože... Ty vole, tak zdefujte, no. Protože máš prostě jenom makra, jo, a to jestli máš na myši nebo na klávesnice, tak jedno. Ale odbějte ty... Vemte Scotty mu pět. Scotty, pojď si pro toho stůl, zatím... Paru tu kurvu spodní. Ano, starte mrtvý. Tak něco. Tak padlo při nich, abych ji vrkl, já vole, to už je. Nevím, to. Taky se zvytáš, že zvedá takový hager. Nevím, ty vole. Taky nechápu, ty vole. No co jsem skutý? Ne, no to se, rozhodlo. Vem si to, já nepotřebuju. No, tady drka na nákladně, prostě tady jenom ve zdi. To je charakter toto. Mám dost těch darů, který... Věc moje ukáčko, ale... yes. Tak to není o tom, já to šikmo tam lákám a takto to obehl príliš na široko, ten... ty schody. Ty vole, nebuď toxický, brácha, to je... Fakt, ty se před dungem někdy, kámo, tě někdo úplně nasere a ty seš hnusnej úplně na všechny. Kámo, ať... Ať kámo každý řekne nemo, cokoliv. Nikdo nenastal, nám tady prostě overpull zabil prýstavě monta. To je prostě problém, který se nemusí stát. Já jenom říkám, vole, že prostě úplně, já tě znám celý život. Prostě celý nemáš, život tě znám. Borci. Máte tady zajet, pojď tady. Nemáš stát, netaháš. Máš něco v tom jezdítku? Ne, nemám. Ani svačinu? Svačinu mám u sebe. Lajcka tam má, kámo, z roku 2015. A je furt stejný. A já si ho pamatuju, vole, kámo, já si ho pamatuju vlastně od...
z dob, kdy hrál s Reaverem, vole, kámo, no. No až on dotáhl Lightska, vole, do toho, no, to byly ty sednáctky a tak, no. Nic nedělal, jenom lutil za druida a zdechal Dungu. Já jsem, nevíče. A čo to je dneska s těmi CCčkami, ty vole? Dneska to nějak rozdává, ty vole. Jak vám to může všetkým padať? A už jenom čekám, až to dropne mě. Nevíte, kdo mi zrakoval ten posta? Ty kráso, vůbec tady už. Ale bandy jsou tady nahoře, jestli jsi tam měl jenom bandy. Ne, tam je 50 band. Aha. Jestli to nemá v luku. Tam bude to nahoře. Jo, jdu s tebou. Zkuste čeknout, jestli tam... Já nevím, jestli nemá Kerka pitlíky v lootu, no. Hmm. Kde umřel ten ostat? No jdu napřed poslední a jdu si pro. Jo, hele, tamhle je back. Tamhle je back, ve zdi, Skote, ve zdi je nějaký no. Back. Jo, pode mnou. Skoty, potom je prosím tě na on dopadne, až mi dopadne, jo, díky. Jako to mě docela jako překvapuje, od kdy kámo prísti házejí, vole, mágovský aury, jako. No, to tady jsou dva typy prístů, vole. Jedni jsou mágové, jedni jsou prísti, vole. To bude stupidní, ty vole. Zihon do se retard, jo. Berem. Znorvozně ten, co tam na mě kastí zasporadí, ne? A oni jsou hore, jak na hradbách. Oni nevidí, ano. Nemůžou na mě vidět, jo? Ne, když pojdeš jako tam dole, mimo budovu, tak na těba uvidí, ano. Brakuje na vůz, prosím. Pojďte blíž. To má týpek je dole, jo, ale ten Chris. Jo. Dole je ten caster jeden. V pohodě, to budem toho zílota ještě. A proč ti to nemám tvoji záložku mimochodem? Rádi. A tyhle si třeba nehážu o obry žádný, jako tak nechápeš, vole, takovou na to vymažu. No. Pacha, bude tam ještě stáhněte toho zdílota. Pacha, ten už to obešel. Pacha, hodně na děrkeš to piče. Stáhněte toho od toho castera, dopryč. Řešte ty záloty. Nechápu, proč kástí do mě, já jsem do něj ještě nedal jediný spell. Majíčko, random. Jako jo, no, ale prostě čůrák úplně. No, klikni, už bych musel. Zkus to brácha kliknout. Zkus to kliknout. Tam je ten lore, no, vlastně. Dobrý, jdeme. Jo, jdeme. Tam zrcadlo. Chceš to? Pravděpodobně. Chceš to, nebo? Nechcu. To je jedno, bežtěj, ba, prostě. No, zpět. No, to je jedno. Není to zase tak jedno, když na nás přijdou ze všech stran, že? A je na těch schodech, to je na těch schodech ztratíš. Tam docela přišel, tak já nevím. On byl tu. On byl na to na boku právě. No a nejde dále. A hned ještě jednoho prísta, zkoušám. Má pádu ten jeden prísta, ale už ho rozjíždí, takže nic. Mám tady dalšího. Já tě ho na parazitu, chceš? Můžeš, no. A tady ty prísti, nejsem zrovna ten, co by do nich měl damage. Hele, já tady dám na tu pravej ten, choďte prostředkem. Jo, kdyby náhodou moc, tak to zasekněte za tu... Zasekněte to za tu stěnu, protože tady těch agar opravdu bude víc. Bacha, jo. On jedného těhám.
Kovy, zkusíš mi, že jsi měl blesnost tohleto na červenou? Jo. No. Tady vzádu ve město mám hozené. Nightlord, Nightlord vzadu. To nefunguje, ne? Tak šelem to s někdo damage. Ten je totiž nemrtvý, jakoby. Ne, nemrtvý, no. To je jako, jakoby půlčík. Akorát mě tady ty je vinketky. Ale ty jsou taky ale nemrtvý, ne? Ne, aha, okej. Okay, no, asi, no. Damage stejný, jakoby. Takže, pohoda. Nevím, spíš o té zakarmu, to je, jakoby. Karmuty. Všude za karmut. Letný je na tebe. To je to dveřo, co? Jo. Jo, tak to funguje, vole. Hele, má paru ten priest, tady ten, nebo ten co je tam, dá mu rozjedu brácha. Pojď ho. Tři. Jo, toho. Jo, naopak. Letím kombičko, pojď. Okej. Okay. Dobrý kovy, budu tě zateč násilňovat na bles. Nemám regity, vole. Dejte mi do regity. Ale asi bles jenom mě, je to všechno ostatně ztráta času. Je to kliknutý. Mrtka, vole. No ty vole. Je... Bles je o base damage, ty máš base damage nulovej, to znamená, že bles na tebe neudělá, nebo ne nulovej. Ty vole, a zas, kámo. No ne, ale... Musíš na ty lidi být takovej. Jak můžeš říct, že má base damage nulovej, no, když voleká na toho Merca dává luxus damage? To na mě bylo. Ne, to je na všechny. To je blesová drouga v situaci, kde tlačíš pilu. Je to si... Blesová drouga je to jediný, co se vyplatí. Protože ano, já chci povedat, že Berka se neoplatí blesovat, albo Merca, čo má vyše 200 taktiky ze sledgehammerom, se neoplatí. Keď potom s tým blesom som dával za 100 viac, 120, 130. Ne, v long runu ne, a melee hity za 120 nedávaš. Dával som? Ne. Video. OK, dávej. Video. A už zas. A vidíte to, tak mi potvrďte mi, že se fakt nikdy nechová ten kluk jak píča. A mě to nezajímá, je to prostě ztráta času. Pokud ten týpek bude prostě, pokud kovy, bude každej 90 vteřin blesovat 3 zbraně, je to ztráta času. Ale ano, já neříkám, že s tímhle nesouhlasím, že z hlediska časového je to víc kontraproduktivní. Ale o čem jiným se bavím? Jak ale však keď má za toho elfa, ty vole, 140 many a furt si hodí jeden blesik, dve na zbraně, vole, dve max. Okrem svojho meča, ale vole. Může dát 3 rány a vyjde to na stejno. Já se jenom bavím o tom, že prostě vole, to stačí říct jako člověku, vole. To říkám jako člověk. Ochu. Časově je to ztráta času prostě. Že napríklad ideš za sypku, kde Berk nakladá sekerov, Berk nekol za 150, vole. Ale je to strada. No ale do démonov to je podobné. A tohle to nejsou démoni, tohle to sú paršo démoni. No dobre, však asi nepýtam bles teraz, len hovorím, že ako... Není to strata času blesovať, že proste zhodí zbraň a tá tam za 2 sekundy rýchle dve blesíky, vole. Ok, paladin bez many a držte hubu. A je to vyřešené, máte doblesované, hraněte si meditovat někam. A to sa mi páčilo na tom elfovi, že ty vole 140 many, non-stop bless, non-stop aury, stojíš v zbyl, hodíš si minerálku, vole, vždy. A to se zdá, ale tomu paladinovi to padá, vole, hej. On má nulo nebo na regenerace. Jenom když ho auruje, jakože no. No a však vždy si dáš jednu minerálku, keď máš agra tam do natiahnuté pekne a pokračuješ, vole. Vole, ty tady řešíš taký. No to postojil tam. Má paru, ten Nightlord, má paru, má paru. Já si jdu vytáhnout z koni. Má paru, ten skurve, no už ne, no, nevadí. Čupi, opi, budu jak mrtka. Sorry, musel jsem to ty fíznou kávat. Už zase ten buzerant kástil do mě prostě. Je úplně dement. To je prostě, vole, já nevím, jestli jsou prostě posy. Veš. To nevadí. Dobrý, tak nechávám. Oni potom aj tak vyobiehali furt. Matky. Jenom můžem zkusit rána dva paladiny, ne? Jeden bude full blesovat a druhý bude jakože hrát
No, tak to já hraju bez druida. OK. Ne, to nemá ne. Cenu hrát dva paladiny. Ono je napičí, ono je to otravný, ty vole. Je, no kámo. Proč to není udělané jinak, vole. Hej, to jsem říkal, že vole, kdyby si třeba zatargetoval. Kdyby mu to dala to dole, aspoň vybrání, víš, to by málo dole. Jasný, no, to musíš mu dát zbraň na blesu a pak zase nahodit svoju, vole. Jaký mocka, no, ale. Odhytně, odhytně. Šipuj to. Ale to je právě, že nehází na zrcátko. Nehází, nedolítne to zrcátko. O, je to na piču, všeobecně, já jsem to avizoval už předtím, hrát na dva paladiny je fakt ztráta času, prostě to je, prostě ten paladin má zmercka, berka, prostě má ten paladin úplně jakoby nejmenší prostě damage, no. No, ale to s tím blesem přináší pod brutální utility, ne? Jo, rozhodně. Ale musíš blesovat, ochotně. No, takhle. Když blesuješ prostě jakoby... Například v zásypke, alebo hociakom dungu, nemrtvom, ideme a prostě, alebo talrašu, a keď mi nebude blesovať, som tam na hovno, lebo dávam za 20. Berserk rob, 30 dole. Že byť nemrtvý dungeon, tam sa musí blesovať počať. Blesujem non-stop proste. Ja dávam si tady dovnitř, kdyby náhodou. To bylo to, že démonom. Démonům dávaj svůj base damage, tam je ti to jedno, tam prostě bless ti akorát dá extra damage. A ani tam, co jsem si podal, to nebylo na tě, já jsem to hovoril na ten čas. Já vím, že to nebylo, ne, ale já prostě mám pravdu v jedné věci, že prostě bratr má někdy náladu, že je úplně v pohodě a pak prostě ho třeba nasere matka, protože mu řekne nějakou pičovinu a on je pak úplně Ale já nevím, co děláš, jako, ty děláš jako, kdybych teď měl špatnou náladu. Hele, ne, takhle, já se bavím o tom, že ty mermomocí člověku musíš vždycky prostě... Říct všechno na rovinu? Sorry, to mě pomáhá. Ne na rovinu, ale prostě většinou, když se bavíš s lidma, tak se s nima prostě... Víš co, nemusíš, vole, každý mu říct, seš kokot, já mám pravdu, vole. Prostě to jako, mně to přijde jako vulgární. Mně to nepřijde vulgární. Beru Fontainu. Kdybych to někomu nadával, tak neřeknu nic, ale... Klikli jste? Jo. Mně zabijeme toho klienta, lebo on bude nás krásný, vole, dozad. Hele, dávejte hlavně bacha. Dávejte hlavně bacha tady, vole, na tu skurvenou krev, jo. Tady na ten roh, na ten lístek. Tady ten roh, tady ten přede mnou, tam nechoďte. Tam nechoďte, protože to je mor. Jenom kolem toho projdete, máte mor. Už se to valí. V pohodě, pobijem ty zíloty. Já jsem rád, že hrou mága, nemusím řešit nic. Dobrý, táhne ho, nice, jdu za něj. Dobré, vole, máš nějakého otroka, čorku a tě máže a má smolu, vole. Já vždycky tahám všichni do nemrtvých dungů, to je paráda. Hele, bacha, obchází vám to Nightmare, jo? Vylovec vzadu, jo? Hej, to, grabuju, to můžu nebo ne? Jo, graboj. Lidé tam na vás vody, jo? Pojďte vypnout toho vylovec, co je nejklič. Skoro tak. Dobrý. Bacha, dej nám to prýstavy asi? Vemte agra? Pojď zazeď, Scotty, pojď zazeď. Máte tady, zařízněte to? Dobrý, nice. Opa, se ta vyspa, co? Kde se vzala ta vyspa, co? Já vůbec nevím. Já jsem jí prokvapl, když jsem zdrhal. Čo. To je v pohodě, no. Že je taky příjemný, kámo, Když prostě, hele ty vole, já tady nechávám love, ty vole, já můžu být třeba o 1500, jako... Můžu restovnout, jo? Má to vyšlohnout, ty vole. Dík bejku. Čako, hej, tady buďte nalepený tady na tu zeď, jo? Tady na tu zeď u mě, protože jinak na vás ty ze zhora uviděj. Když budete nalepený na jakoukoliv jinou. A nevypušovávejte to moc do toho středu.
za 300 piče z místa. Tady ani nezakástičům. Proč na mě drží agro, když ty to já nevím, ty moby jsou retardovaný. Ten damage toho mága je úplně stupidní, kámo. Tady do těch věcí. Tady do těch věcí je to úplně demence, ty vole. Jakmile to má armor, vole, tak rules. To se hejbalo, jo? Stejme na jednom místě. Jo, jo, dám. Hele, já zazdím ty kosti, jo? Tak to nechcem tam jít tomu Pristovi, jo? Ne, nech toho přijít, nech to přijít. No, no, no. Hele, já zkusím, zkusím propadovat toho council membra. Paru toho council membra. To je, že toho Nightlorda vezdi, máme ho naplněn. Okej, okay, posouváme dozadu. Posouvejte, no, posouvejte. Posouváme dozadu, dávám fízovačku, jo? Hej. Dobrý, odzdívám, já jsem toho dělal jak retard, sorry. Pojďte prvně ty... Lordy, jo. Jo, ty lordy. A bacha, oni dávají hrozný bomby na mílí. Bacha, jo, ty toho council membra losujte. Jo, to tady nějakým způsobem, jo. Nice. Já toho council membra vemu, vyběžte toho lorda, zatím. Mám na sebe toho council membra. Jo, já už ho valím. To chceme, ok, to je to ideálně. Já bych mu je dal, kdyby vole... Já ti šipkuju, šipkuju ti. Jdi do Aizu. Já nemám, protože to tam dělám, vole. Mrdám tě. Nedostaneš naposled ode mě. Ty vole, sip mu manu, vole, kámo, když ho potřebujem toho demorfa. To mu sipu měl ještě nakázat, reči tady, vole. No, tak na šip. Musíš prehoď, ty jezdí preč, ne krávy pohoď, jezdí preč. To se tak akorát zdržuje teraz. Čo? Předtím ti to zachránilo prdel, vole. Jo, tak jasné, ale teraz hovorím jako. Jo, budou na vás kástit zase. Já to zase přezdívám. Ale stěhujte. Ty vole, ty lordy bájí. Ne, to zazdí. Dementi vole, to tam. Tohle zem na těch NPCček tady je úplně špatně nadizajnovaná prostě. Ne, jako jsou to úplně stupidní, ty vole. Absolutní velkost tady ten mapy. Prostě... Je to mega rychlý, běhá to úplně, přesně běhá to jak ty moby v Sanu Trojce prostě. Jako úplný buzeranti, no, ty vole. Problém to ne... je, vole, že ty mobky mají tolik AIčka, že ty můžeš třeba odběhnout 4 obrazovky od nich a oni po tebe stejně půjdou, jako. No jasně. A třeba ty Nightlordy, jako jmenovitě. Jo. Bomba zeď, no. Jo, dávám tě, já jsem nechtěl na ty kosti. No, jasně. Já to pak posunu do... Vytáhněte první várku. Odběhem první... To zálo to vezdy prvně. LOL, dvě Irka? Viděli jste to? Já jo, jsem měl poprvé. To nebylo, to nemohl být na Lucerne. Kámo, brutální týpek. Já to mám. Jakože dvě metka padly, jo. A ježiš, já nemám hip, ale piče. Potřebuješ kvaly? Jo, no. Já nevím, proč já ti dám, to stává. Já mám, tady já ti dám 40, na, tady jsou na zemi. Já mám pořád paru, jako. Počkej, kde jsi? Medium large, lor. Ty piče. Hovno, ty piče. Víc takový mobek, he. No, protože vole, víš proč, ty vole, tady by se mi hodila ta, tady by se mi hodily ty makra na tý myši. Protože já mám totiž na Qčku attack last, jo, na alt Qčku hypno a na alt Ečku a alt Rku scimitar se stiletem, ne? A já už na té klávesnici mačkám ty makra tak rychle, že já když dávám Q na attack last a potom alt cokoliv, tak můj alt je tak prostě pomalej, že já prostě mačkám alt Q, když mačkám jenom Q. Když už tam tu ruku dávno nemám prostě. Jasný. A těma pazůrama. To není pazůrama, to je prostě jenom, že jedeš APM, víš co prostě. Musím se na to dávat. Měl bys si nastříkat do klávesnice VDčko. A je to klože. Mám ho, brácha. V pohodě, v pohodě. A
mám agro asi, maybe. Až tohle dobijem, tak blesík, jo? Až tohle dobijem. Běsík nebo co? Blesík. Běsík je tvoje, tvůj dik. Beru toho zase. Beru toho zase. Někoho to odpojilo, vole. Házím na zem. Takovej damage, vole, že? Takovej damage, že vůče světí prostředky. Odpojuje lidi, kámo. Ale každý druhý hit, ty vole, deadlatch, to není normálné. To je klasika, no, skurva. Je bacha, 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 bacha. Běhním. Co se děje? Jde ještě ze spoda jde ten priest. Já ho paruju, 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 paruju. Má paru, má paru. Jo, tak je můžeme pak v pohodě vzít. Ne, vememe až potom. Pušnem to tady dopředu už. Hele, Oli, běž si už automaticky, když tam dáš takhle tu zeď, tak už si běž automaticky grávnout. Protože to je mega kontraproduktivní záležitost, už jsem ti to, víš, avizoval několikrát. A hlavně gravuj, no teď si... Chtěl jsi to. Ale, vole, tak si přiběhnu si sem k jízdi a grabu to tam, ne. Stůjte tady. Jo, to je přírodní. To je nám to. Ať já pak si vlezem někam do CT farény a ti ukážu, jak se to všechno dělá. Ať víš co, příště. Ať se chápem, to není jakoby urážka. Protože ten graf z tvojí majory... Já jsem vole měl nechytnu agra, vole, víš co, z tvojí majory, vole, máš prostě ten graf šíleně velký. Znamená, že buď můžeš gravovat na sebe, nebo gravuješ na pozici. Bacha, záda, jo, ještě. Jeden. A vy vyberte pak toho Kerkise, vole. Jo. Zelená šrajna, tam musíme jít. Kerka v dajakom tomto. Já si pak kliknu. No dobrý, ale mě pak natáhat zevnitř, jo? Dobrá. Mám ten velký dášky vouchu. Vypadáda. Kokos. Chci využít. Hele, já si to, můžem vytahovat ven. Já mám asi nějaký agrát. Jo, tahám, dobrý. Uvolnit, Ole, uvolnit. Ne, žádný jiný grávy nejsou třeba. Yes. Co to je, to si jdou ty kastlagy furt, vole, co to krvá. Kámo, to je furt, to je furt. Já napíšu demovi a řeknu, jestli něco udělám. To je se serverem něco prostě. Kdyby mě třeba 10krát, nebo prostě. Jo, je to průběžně každý třeba 5-6 minut, máš prostě třeba 3 vteřiny kastlagy. Máš prostě delay. A brácha, počkej. Já to prostě. Dá si ten, ale by nemal být patient. Enemy near. Ale to bude ten Nightlord, já jsem k tomu potřeba. Já tam mám pak zelenou šrajnu, aby já vás nechám na odejít a já si půl kliknout. Jo. To je mezi tisícema agrama, takže. Jo, dobrý, čepnu to. Dobrý, tak pojďme zpátky. Zálo ještě? Jo, ale radši ho vem. To nejde s náma, vybijem si tam ten střed. Dobrý, mám šrajnu. Dobrý, vybijem si tam ten střed, ještě pro jistotu. Ale tady já nevím, jestli tady... Jo, dáme na skotem. I to vlastně mám, bole. Jsem jsem zhodil, nahodil štít a už to ukazoval normálně. Jo, v pohodě, losu. Hele, tohle je absolutně jako mis, jako debilní NPCčko. To je prostě absolutní demence. Jsem dostal popisku. Můžete mi dát to, prosím, někdo nalejt poťáky. Jsem si mohl vzít jenom 15 a 15, já už jsem víc neunes. Děkuju. Děkuju moc. Mám. Dobrý, hele, já vám tady udělám fízovačko, na ty horní schody. Stojí mě. Ty čum na to. Hlavně bacha, jo, kdo máte agra, vytáhněte to ven. A fízujeme tady... Bacha potom, to musel vyřešit. Hele, bacha jo, hlavně to nepodceňujte, tyhle moby mají fakt neuvěřitelný damage, jak na blízko,
Něco nepříjemný, píče. To je hrozně nepříjemný. Zabijem toho zálata za náma, jo? Ty píčo, čum na to. Kamo, hlavně já mám na sobě 388 inty. To NPCčko má armor, že mu nedáváš pomalu ani damage. A já mu vratem dávám za 100. No. Ty koko, dej ti jebe, ne? Skurvenec hodnou s tomuhle na mě, já mu to napíšu na Facebooku, Nazdej mu to dej. Fucking Jan pospíchal prostě. Já mu to napíšu jen na Facebooku. Vole. Jen dá, vole. No a ještě si o tohle vrátím blesk za dvakrát za 50. To mrdám, vole. Já ani nemůžu bleskovat, ty vole. Pojďte ty dvě mobky zo spodu, nech máme čisté. Jo, jo, jo. Budu potřeba bles? Za stěnou? Tady možná asi blesně všechno, protože si hodit věci, protože... Jo, určitě, tady si nablesujte. Tady jako se nám to vyplatí. Já si dám klidně regli, jestli můžu, nad tím. Jo, Kerka vyhoď. Dejte si full bless, počkejte. S tím, že chcem to vytáhnout, já tu zeď posunu, jo? Pojďte když tak... Jak ty council membři, já to posunu tady ještě trošku níž. Takhle to posunu za kovyho. Hele, stáhněte to a chceme to... Jak, můžu to posunout i dovnitř, počkej. Bacha, nesmíte na nic šlapat. Pojďte prvně stáhnout, nesmíme si dovolit toto mít napulovaný s ničím jiným, protože je fakt podstatný, abyste fízovali ty kseny. Oni myslím vogy nekásti, ale ty kseny. Hele, ještě je tady ten zelot. Hele, tady, já to udělám takhle, brácha, no mé to dotáhně na hulváta. Okay. A bacha na tu krev tady, jo? Bacha na tu krev. Jsem hrnil Izmaila, jo? Izmaila, jo? Okej. Okay. Hele, počkejte, Harry, já ti to šipknu. Pojď mu dát tomu Izmailovi muchy. Dávej. Izmaila, jo. Nice, pojďme ho. Bacha, budete mít agrétka, Bacha, ksen. Dobrej, fizz. Pojď toho dodělat. 180 BSku se mi líbí. Okej, okay, fokus Jirko, toho toru nahoře, horšího, jo? Tork. Tork, okej, šipku. Pojďte. Piče, dobrej den. Už, jo, pojď. Jo, snížu resisty. Full, pojďte. Bacha jo, jsou tady pod náma, bude krev ještě určitě. Serte na to, nice. Dobrý, pojďte sem, já nás zazdím. Hrozně mě pojebal ten týpek, jakoby. Ještě možná toho prísta radši nezabijem. Hej vole, počkej. Nemáme otevřínu, ale. Počkej. Ježiš, já jsem na to úplně zapomněl, že tady je switch. Hej borci, ty vole. Bacha, jo. Stávám dopadnou bloky, rozval to. Jo. Pojďte. Tlačím. Bacha, už na nic nešlapejte. Už nejde, ty, jo, hej! Porad jsem za. Já ti to beru, stůj. Dobrý, už ho máme já na sobě. Pěkně, dík. Ne, pane, koste. Ale ty vole. Hej. Kvůlko si dostal. Co staví kámo? Ne, ale ne, já jsem neměl plný healthy, já jsem chodil vedle Scotta, že jo? To je... Plný, ale to bylo zase, že jsme vyšlápli zbytečně pasky úplně. Prostě ty vole... Ale víte co, nám jde o to, že mě to teď stálo fontánu prostě. Vole... Dáte fakt pičoviny ty vole, borci, jako... A příště hodím, jakmile chytnu agrovo, teď kázím a Norxen. Seru na to, už nebudu tankovat piť ani vteřinu, vole. Nemá to cenu. Mě prostě nedopadla banda, ale nechtěl jsem tam. Co se vybrat. Mala chytnu, vole, agro, dávám Andor Xen, ty vole. Ty prázdný lahve, kámo. Proč? Co jestli budeš chtít dolejt, tak nebudeš mít do čeho. Aaaa, to se. Dobrý, tak jdem.
Jo, dobrý jste dole? Jo. Jo. Mám agro na fetiše, jo? Jedno mám. Dobrý. Jo, kastra parvu. Dozdi. Jo, jasný. Hele, jaký res má fontána, brácha, nepamatuješ si to? To dlouhý, to... To tam ještě nebude minimálně půl hoďka. Myslíš? Myslím si to. Proč? No, já bych si ji zkusil doběhnout vzít. Jakou? Mágovskou. Ale kde? Vlevo. Vlevo? Ne, to určitě ne. To mě hrozí jakoby... Ale tam schválně dojdu podívat. Bacha jo, máte tam zeď, já se podívat na tu fontánu jenom. Bacha jo. Ne, není. Mám potřebujem tady zeď do prostoru, protože... Do zadního parnu jo, nech to být. No, to není možné, no, prostě stojíme za ním dva avary a on prostě... No to je AIčko, tam doslova debelní. Matka. Když to je takový, on měl takový retardovaný nápad, že vezme castera, který dává šívaný damage jak na mini hity, tak na castera a dá mu ahičko třetího stupně, tak aby prostě bylo chytřejší než polovina pitlíku. Co má to říct prostě? Jo, ale když to do toho máte vždycky, až tomu dopadnou ty mouchy, ale protože on se pak začne zrcátka reflektem. Ty ale Erika z toho padají dneska. Že to ti přišlo hodně. Mor. Jak jsme tu dlouho? Hodinu 17? Hodinu 13. Ty vole, to je luxus. Čum na mě? Já do něj jebu a on mě ignoruje prostě. To nemůže ani cítit z tebe. Jakoby já hodím s tím metrem docela ničím, aby to bylo. To je taky jediný, čím ty můžeš něco ničit. Mor. Hej, ty vole, ta zeď tam není, nebo ta hrozeň. Kámo, já úplně nenávidím zdění, kámo, ty vole. Jako, já bych nejradši furt dělal jenom damage, jako takhle, ono se to dá. S tím mejčkem ta zeď stojí docela dlouho, ale... Ale vole to, no, CBA, dřív úplně jsem si to hlídal. Každou chvíli jsem to chodil přezdívat, pičo. Teďka nějak, vole to, no. Ale teď už stejně jsou takový věci, že to spíne. Ne, tak tady je to spíš kvůli tomu, vole, tady v té části, protože tady tu místnost celou můžeš tak strašně overpoolnout, že prostě, vole... No, xkrát se nám to stalo. Xkrát, takže ono je tady konkrétně fakt prostě lepší to v té zdi mít. Jo, tak to, jo, ale tak to je tím aličkem, jo. Jo. Že by to bylo nějak extra inteligentní, ale by to bylo už prdé. To je na piču, no. Není to úplně OK. Ale ještě ze spoda tady máme prezervativy, jo. Já bych je pro jistotu vytáhl. A nebo ne, serem na to. Jebat na to, jenom neběhejte teda dolů v tom případě. Já to teď posunu, no, tady po tým obce ji posunu.
Tam ještě vlávo by mali být castery, mor zase, sorry. Jo, jo. Ne, ne, ale ne, tam, tam není dobré, lebo na konci jsou ty opasce damageové. Jo, jsou tam na konci, jak já je posunu ještě, vejš. Posouvám. To ještě milion jich je, ty vole, council member ještě. Jo, hledej šipku ti to, jo? Rovnou muškuj. Jo, tady ten, aha, aha, dobrý, dobrý. Já jsem neviděl, vole. Ten dolní, zkus ho párnout, Harris. Táhám ho nahoru. On má, já mám na něj agro, nech to bej. Jo, jo, mužkuju. Nahoru s tebou. Pojďme zkusit, aby toho druhého zabít. Já jdu. Než přijde. To jsou muka úplný tohle. Chce mít prvně doleva nebo doprava? Chce mít prvně dole... Doprava? OK, můžem doprava. Já mám to jedno. Já vždycky vím. Jo? Jo. Už to nepamatuju. Ty čo počul ADS do Skota? Hele, 100%. No, můžeš něco jít. 100% vytáhnem i ten spodek radši. Já to dotáhnu, jo? Ale máme vole radši safe, myslím si. Máme zeď, pojďme do zdi, jde to celý, jo, tak pojďte do té zdi. Já si, pak hydnu a obnovím ji. Hydu si. Obnovu zeď. To nastavím. Ať to neodchází. Dobrý jsem zatím. Ne, nejsem. Ty vole, teď hebnu. Ne. Přežil jsem to. A nevím, jestli mám nebo nemám mor. Mám mor taky. Já to zjistím za chvíli, já to zjistím. No, teda jsem chodil už trojku. Taky mám, no tak. Dík. A kopačka, no. Tak já jsem asi jediný, kdo nemá, ty vole. No, tak jsme na jo, jo. Dáme bose. Hej, už ho táhnu. Dávejte pozor, jo, odbíhejte jenom podél zdi. Harry, šipkou ti to, jo. Čo, já mám zase. To je v pohodě, šipku to nejde. Šipkou ti to. Dobré, a bacha, stáhně to. Vole, back. Pryč. Letí zeď, já nevím, jestli ji házím dobře, vole. Dobře, jo. Harry, to jsem já, ale tam, jak jsem chtěl jít, nebo šipkou. Já vím, já to jdu nastavit tu zeď. Zkusím, bacha, ten jeden prezerváč to obíhá, paruju. Má paru. To nastavuju, jsem zatím. Kástím z druhé strany, zepředu. Bacha, já kástím jakoby na ty, co jsou, na ty, co jedete vy, akorát to špůl. Ten, co tam je v řadě a nikdo mu nedává damage, tak na něj klidně můžeš jít. Já vím, no, ale tak budu doufat, že jeden hit přežiju. Mor zase, ten mor je tady tak mrtka, no. Co se bude? Je úplně kokockej tady to, ty vole. Je to všechno, co jsme tady měli? Počkej, já zazdím tu krev. Potom šipknu ti to, jo, jak to přijde. Šipkuju. Nechte mu hodit ty muchy. A pak na to naběhněte. Pome. Pojďte. Dobrý, jdeme na teda nahoru, udělám zeď tady, jo? Tady bude plná. Já držím tu ty. Dobrý, letí tam. Dobrý, je tam. Je to... Je to zadržení nejde, jo? No, Dyťo, teď říkám, že je plná ta zeď.
Ale oni nás vyjebávají, jako bez hodoby, že to... Nevyjebávají, já tam stojím. To třeba zaparovat těch Nightlordů. Nightlordi. Hele, pojďte ven, pojďte ven, pojďte ven, pojďte ven. Ty Nightlordi, to byl overpool. No ne, vole, tam nás vyjebali ze zadové zdi. Tam byl... Celkom dozadu, pojďme. Pojďme celkom do tej původny, pojď dozadu, lebo tam... Pojďte úplně, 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 úplně. Straťte to, straťte to. To jsou mrtky. Sprav tu uličku asi, lebo... Tu, čo si robil predtým. Já nevím, kam. Dobrý, dávám, bacha. Daj, lebo oni fizujú spred nej. Tam je ten pil v Brazílii. Já to jdu parovat, A skúsim parovať. Paru. Vytlačiť vonku. Jeden má paru. Toho, čo je tu. Jeďte, ty milíčka. Jenom milíčka, všechno poparovávám. Nice, všechno má paru. Tak toho prvního, jo? Jo. Teď ho neresuj, Ole, zbytečný. Si ho pak klikne jenom. Není ho připravená. Toho vrchního. Přeparovávám. To spodní má paru. Jo. Ten vedle něho. Tak si pak vyber to. Zadního. Jsem říkal, hej, ještě jsme to třeba vymlátili prostě, protože přišli dva lordi a instantně, vole, do toho vole. Se šlápli další dva. Tady tomto NPCčku si potřebuji tapnout do skoťáku. To zase tam asi musí házet ještě jedno poličko dozadu, protože ona byla... No, jo, prostě, no byl, já jsem šikmej, nevěděl. Tam je šikmej jsem... roh, takže nás jakoby ty moby, které byly zdí, mývíčkovali lidi na posledním políčku. Jo, já jsem vůbec neviděl, jak jsem to no, teď hodil. No to se prostě. Nedá házet teď, jako to je, víš co. Jako dá se tam hodit, ale je to úplně na piču. Ty tam vlastně nevidíš, jak to teď je postavená, vlastně to je úplná mrtka, vole, teď ten dungeon. Kde se poprvé na posledním. Zkuste, počkej, tady je mount. On tam má, hele, mu tam chybí věci, to budou mít tady ty kokoti asi. No. No asi ještě tapnu, jo? Tady. Kloak, pancidres. Co, on fakt udělal 11-kový kloak, to mu pasuje. To fakt? Jo. To je dement, to já už mu nedám jedinou runu. To jsou vyvejstěný třeba, on tady. Úplně vyvejstěnej soket. To je játro, ty vole. Je kámo, vy tady děláte trojkový gorget, kdo mi něco říká. Trojkový gorget jsem dělal já, ale je to hlavně kvůli tomu, že ten gorget byl na 12, jenže já jsem ho někde zajebal, já jsem ho prostě ztratil, tak jsem si udělal narychlo trojkový. Myslíš ten zelený, ne? Takový zelený gorget, no. Tak ono to bylo i tím, že kámo, já jsem těch run měl po koko těch marek, že jo. Já jako jestli, že si chci udělat svůj ekvip, tak prostě stejně na to ty marky nebudu, že co mám dělat. Ty vole, jako fakt jebnout tam dvojkovou marku, to je jako hřích, kámo. Jo, já nemám regi, já mám buglí to. Dáš mi restokerka? Dík. Já dobu si zjistit, co mi chybí. Já musím zjistit, co mi chybí, ty vole. Jo, hele, dobrý, asi ženšeny mi chybí. Zkusím vzít ženšeny, uvidím, když tak si řeknu dík. Má příště, jestli bude ranger bez koní, vole, tak bez útů, vole. On tam nebyl původně, ne, či byl? A od včera, vole. Hej, já jsem myslel, že to bylo nejrychlo, že nemá. Tak, petíku, ty vole. No jo, petíku, vole. Hlavně, že máš 95 tamink. Za co? Vole. Jo, vole. Jsem dostal moje ruky. Ty čo z 90, že to bys nemusel, to bys nemusel dostat. Vole. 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 Mám to tam. Jako ne, že by tě to jedno ejčko zabilo, ale jde o pocit, víče. Ty
A víc, já potřebuji nějakých, jak říkal Ivan, 40 runů, ale kde to mám vzít, ne? Trojkou jenom. Hele, Harvey se no, prostě Harvey Medungy, budou ty speedruny, že dneska by měl být přepočet těch speedrunů. Ivanovi jsem psal, tak uvidíme. Hele, bacha, jo, neatakuj ty... Já to podezdím, ať tam nejdou ty prezervativové. Těhám ho odpustěně, vole. Pojď. Šipku ti to. Pojďme. Aha, ty pičo. Musím měl možná chvíli počkat ještě. Co znamená ten prepočet? To je zase mě... Speedruny. Ore. Ore. Hashtag to už je dneska druhý, by the way. Chcete to vybíjet nebo ne? O, do piče, já jsem čurá. Jo. Co si na finále Ligy mistrů nebo co je tady? Já uvládám, já vím, vole. A to už je dneska druhý, ale reál. Pojďte s tím do zdi. Do zdi, tady dneska... nás nemá co zabít, jo? Jde to úplně v pohodě. Ore. A to prepočet, to jsou zase ty odměny? Ano. Jedna měsíc vzal. Tohle to je jakoby měsíční přepočet, ne season přepočet. Tohle jste jako... Jak ty jsi bol minulý rok s námi, nebo? Raz, alebo dvakrát to bylo. Určitě. On byl jenom brutálně vyjetý, on si to moc nepamatuje. On Petík, vole, totiž to prodal postavu. Tak tam jsme vtedy brali 30 charov, ne? To bylo, povedal Ivan, že do 50. To si můžete brát i teď, jako. By the way. Ale můžete pro 10 už jenom? Nevím. Ne, že speedruny se chodí v 10 vedech. A do parta iba, jako. Že, hej. Ale jako, že na odmenách si můžeš kliknout, koliko chceš, prosím. Nechte mu dát ty muchy. Má to paru, tak to dát ty muchy. Všechny duály, co jsou, jo? Hej, můžete si klidně jít za 3 duály, je to úplně fuk. Já vím, teď jsme to tak robili, že každý max 2 si bral, aby v tom nebyl chaos a nečakalo se dlouho. Jo, no. Vezmete si tolik lidí, dokážete operovat, jako. Hele, je to všecko vybitý? Ještě tady... Pojďme zabít i tady toho prezervat, kdyby náhodou cokoliv, já to úplně znám. Nightlord, Zora, Ajíčko. Jo, pojďme si ho vyndat, toho Nightlorda, a potom jdeme jakoby zpátky zrcadlově na druhou stranu. A nebo vememe to spodem? Ne, zrcadlově. To je... Co sebe vražda, tam natáhneme Mephista a budeme brečet. Če vole, já bych rád udělal zeď, ale mrdám, tady na ty tři nebudu dělat, udělám až potom to. Mám tady, já nevím, ale tady se to bude dát. No, už je to ten. A natáh si Nightlord, ty brácha. Já jo, v pohodě, kajtujem. Já toho prvního paruju. Zadného potě. Má paru. Má paru ten jeden Nightlord, úplně v pohodě. Já vybijím toho fetiše, jo? A je ten jeden jméno na straně, jo? Já vybijím toho fetiše. Přeparoval toho Lorda, jo? Jo, on mu dá muchy. A on ani nemusí. On je bez Saur. Teď jsou stejně bez Orčů a zase. KVF-ku mi zajebal. Buzerant. Lukas Dope. Přezdívám. Každej ví. Posuňte to. Lukas Dope. Někteří lidi nevěří, že Ole všechny vykouří, že? Jo, co jsi ty? Už buďte. Myslím, že jsem ti ujebal tu zdi, brácho, mamu. Asi jo. No, tam je ta krev vedle zdi, na to na odebání zdi, no. Hrubá. Dobře jsi to tam ustřel, ten rok. Hrubián. Mor. Kurva, hej, doufám, že nebude chcát v pátek a v sobotu, hej. Proč? Pátek možná bude, no, piče. No, ale sobotu by neměla. A ať ti nachystám, když tak holinky a pláštinku. Holinky, pláštinku a já se tam vyřádím. Covid je na melou, chvole. Tahám. Pojďte tady, pojďte ke mně, pojďte kabovi. To jsi asi popřel. Hej. Nevím, říkám. Ty jsi absolutní vocas. O čem se tam mluvili? Absolutní vocas. O tom samý, co ty? Hledám trávu, a hledám houbičky. Paráda, hledám veselní věcičky.
Kovy, vole, máš něco? Dáš, spíš dáš něco, než máš něco. Máš něco? Dážník. Ano. Dáš ďu. Máš papírky? Dáš právu. Parni toho Nightlorda, parni toho Nightlorda. Máme trojkovej morbezdi, trojkovej morbezdi a nikdo to paru nemá Nightlorda. Má paru, nice. Hlašte si ty moriborce, je to důležitý, nebo tím nakazíte celou zeď. Mor teraz. To je buzerant, ty vole, ten. Abu musí dát, já musím dát relok, ty vole, do píči. Kurva. Tak dozdi. Já je obnovím. Tam přestaneš chcípat na titulu, tu koronu. Morreal. Ale to on má, vole, kam, on už má dlouho něco v píči, vole. To tak, no. Přezdívám. Mám prezervativa. Mám nezazdí, jo. Já jsem tady ty... To je tedy co to mecko, potřeba všechno perfekt plátko a vole RV Adamant. Mor. Už odkud, a to teraz jsem zase dostal. A brutální nohy, ty vole. Aha, tam jsou membra. Já ho zkusím parnout. Drak má mort. Ale čekuj, ale chápeš prostě, čo za mrtka, drakovi to dává za 50, vole, to isté, to sú mrtky, ty zombíci, vole. Ničí zeď. Som sa tiež bol. Hej, ty nemáš armor charm za toho, to není... Mal, že to je tou hrudou blbol, ale... Hej, to mi neříkej, že dá drakovi mýdý a tak za 75. No, hrozné pecky, ty vole. To jsou prostě hrozné mrtky, vole. A teď to dává mě, jako to je blbost, že to, co dá mě, dá drakovi, to je blbost přece. Tak za nastavené, vole. Kérka mor. Co se kásta? Já právě tu pozerám na to, že či já len to dostávám kvůli ten chain věci, ale... Ale pozerám na draka to jisté, paladin to jisté, vole. Či si dostávají hrubý. Už má dvojkové zase. Palcár je hrubý. Čum na něj, co driftuje ten čurák? Kokos. Hej, já mám dost toho mpíčka už. Pojď mrtko. Čus mrtko, vole. Kapej za 5, budeš kytat za 6, čum na to. Nebude po toho zabijem dříve. Můžu vytáhnout bossa, jestli chcete. Cokoliv. Čekaj. Místnosti jsou úplně nabitý mobama, ty vole. Mám ho. Šipky, já ti dávám slovu. Hej, mám mochy, pojď to před. A bacha na Teagra, Dojete ho. Komet. A dozdi. Dozdi, jak. Dobrej dipshit. Ten boss bude prdel, ty vole. Mephisto? Posunu to zej dovnitř, jo, ať to nemusíme vytahovat ven. Věřím ti. A ještě prodloužím. Au. Jebe mě na posledním, au. Běžím ven, jdu na to. A jdi to špuntím. No. No, jakoby, jak jsi běžel ven, tak jsem se postavil, abys... Nikdo má Morzus. Jsou mrtky úplně největšího stylu, ty vole. Kámo, tady je každej půl je tady, vole, jeden, dva mory, to je úplně uchylárna, vole. Mobky tady driftějí, ty vole, kámo, jak Jon Snow, ty vole, kámo.
Poreskillu, Jon Snow. Jon Snow poreskillu, ty vole. Kovář si vole, ten to vzdal, ten už tady běhá bez mounta, vole, kámo. A on vole ho dal tomu Scottovi, že? Já vím, ale... Počkej, pojď sem Harry, pojď ke mně. To byl Scott bez mounta, to jsme jako vypli tam legit. Kovy má mor, jo? Jo, nech se aspoň castit tam mounta. Jo, já mám mor, on chodí na mor. Ne, posouvám tu zeď tamhle. Já jsem chtěl říct, já jsem na chvíli chtěl říct, proč ten zasraný negr. Já jsem chtěl říct, proč ten zasraný negr si nekástí mounta, a pak mi došlo, že je to demor. Pojedem kovile, to znamená mastery. Povolí. Já taky, však tam jezdí vlak zdarma, vole. Šipkou ti hereš. Na master, master of rock? Mhm. Myslíš, že master of rock, tak je vlak zdarma. Šipkou ti to. Tak to je dobrý, to. Ale ne správně, jako za trofovic jenom, no. Kdyby počkali, ty vole, než do toho začnou mrdat, vole. Dobrý, no, ale... Stále nás to paladina. Paladina ve vás. Palcány hrubý. Jo, vykávek. Nepočkáte. Pojďte back. Musíte zabít ty mílíčka nejdřív. Teď nemůže vůbec fokusovat, jak je to v konců membra, protože tady máme fetiše. Vybavím to. On deadlift za menší jak obyčajný hit, ty vole. Ty se banneš, ty si palcát. Dobré psycho. To je jak ty opice v tom, vole, kámo, v Talenače, vole. To je zase NPCčko, který, vole, má před, vole, psaný desetiny čárky, vole. To je demence, kámo, to prst. Ty tady nejsou moby. To už vypolované všetko. Ty vole, Kerka, čo si mi dá za bedňu? Už ho vidím toho zmrda. Hej, co to je Mephisto Demon? Jsou tady moby. Mephisto Demon, ne? To jsou tady, jsou tady moby, táhnu je do zdi. Špunt. Jeden obě. Scotty, môžem poprosiť ADS-ko, dostal som nejaké kurze, mám tu ťažko. No, tak nemám. Hej, ty si to podepisuješ sám ten Ortel nikdy. Protože castím prostě, já jsem zvyklý prostě se postavím za toho mága. Dneska jsme byli mapky a vole, byl tam prase a já, hej brácha, nemám slow. A on zrovna telefonoval, takže neslyšel, ale to viděl jsem, to ještě napsal, nemám slow. A místo to, aby zdrhnul, a dali jsme regroup, on ho normálně komitoval, víš, to normálně tam do prase tebe slovo. On je hrubý, on mě jde demo. Já prostě úplně, já mám averzi na ty mágy, který čekují, oni dostanou agro. Jo, dejte si full, a oni dostanou agro a dělaj tohle, čekuj. Fizz. Otázka, jak ho chcem hrát? Hej, no my hodíme zeď do prostoru, jakmile prostě zakástí týpečky, jakmile zakástí týpečky, tak prostě jdem do píče a... Jo. A stáhni ho sem, tady je minimum pastí, já zazdím... Já, počkej, potom povusu, jo, ale já zazdím tady ty kosti. Máme vus, nebo ne? Dáme si novej, ať nespadne průběhem fightu. Nechte mu dát ty muchy. Ano. Já mu to šipknu. Pojď Harry, pojď se mnou, pojď, já ti to šipkuju. Dobrý. Pojďme ho přejet okay, s muchama. Ok, první ofenzíva, pojďme. Hele, jo. Tak bacha jo, bacha. První vlci. Můžem klidně kajt, kajtujte dolů, jo. Kajtujte dolů, já těm vlkům dávám, oni jsou to přebarvený skaveni. Já jim dávám brutální damage. Kdo máte Mephista? Hodně flušou. V pohodě, jim dávám za kilo a už je klívu. Dobrý, vyčistit. Počkejte znova, neatakujte. Pojď Harry, pojď, šipuju. Mám agro držím. Šipuju. Pojďte, já ho vůbec. Pojďte, druhá ofenzíva, pojďte. Padá zeď, budem třeba novou. Dobře. Jsem dead. Okej. Pojďte to stáhnout, jo? Stahujte, zase stahujte. Pojďte víc, ten Mephisto po nás pořád jde, strajte toho Mephista. Dobré. Dobrý
dílujte. Asi bych úplně nejel do něj ty drafty. Zkus vybrat bráchu. Jo, jdu na to. Je tam ženou? Brácha, můžeš mi ho zachránit, brácha? Můžeš. On se vytáhne graf, on se vytáhne graf. Ach jo. Já to mám frenzy. Ach já ty vole. Já jsem do píči, jednou si zapomenu říct o tu auru, ty vole. To obrátil se zvejt, já si vždycky mám říct do píči, já jsem kokot, vole, prostě. Taky bys šel nebo vrátit si, no ne, mně stačí ta aura, že jo, já jsem si prostě měl říct. Ale že si nebo vrátit. Furt kolo vrátit. To je furt dement, kámo, vole. Ale ne, tak úplně... jako proč si vypracíš spely? Protože já, vole, kámo, prostě, vole, má to muchy, vole, nebudu tam rok šipkovat, píčo, prostě, jak úplnej čurák, ne, vole. Otvíráky nebo něco prostě. Otvíráky nedělají damage, vole, mu dám za kilo otvíráky, to je úplně nic. Potřebujeme, já mám celý tvoj klid zádu. Až teď, vole, někdo nazve, udělejte mu koně, nebo se udělej. Já nechci, vole. Bracelet ti tam možná chybí, než jste. Já už mám, kámo, dneska dost, kámo, fakt. Ale máme to jisto za gold čas, on to dorazit má. Tomu dodělám tu ochranku, nedodělám. Je tam koně, budeme. To může asi jenom nejakám. Ale teď se těžím. Budu vypadovat tomu zmrdově, jak si ty, vole. Jdeme se dát rebles, jo? Chceš vočko nebo něco, má to smysl? To je blbost, to on žere se mnou. Zlak. No, nehnu se, ale. Ačka si zlak. Ačka si zlak, mou. Co tam vrát, tu mají svota, není blesnutá. Ne, já jsem viděl blesk. Jo? Je? Barhamre. Zase nevidí, je? A už jsem slepý dneska. No, mušky. Pojď. Xenfis. Fizujem ho. Ty vole, my se tu... Pojďte. 119, to zbyl ty brácha, ne? Jo. Soula. Vodu, ale on nevezmi tě. Jo, beru. Vodu? Víš, čo to je z něho, vole? Soula, no. Cifo, jenom ty kapky. Dobrý. To je jedno. To mě smoky, ne, vole? Je, Tempest. Tempest je, no. Tempest to. Ty piče, Tempest. Čeká, jde párem. 43. 1381. Dám si. Otvírám od spora. Spíky čáko. 12. Nic. Hovno. Tam je páka tady. Vedle toho. Čeká se podívám. Zase 0. 0, vypadá to, že ono. Nic. Klárčko. Ale kde chcípte na start? Hej, vpravo. Jo, hele, na středu tam někde, kámo. Nic. Kurva, aspoň jeden. Počká, ti hned otevřu k tomu tomu. Já ten teď půjdu. Nic. Pozor. Ty si koty zvětáš, jsi za ten pytel? Co? Nebral. Tady je nějaký pytlík na zemi. A to, co jsi zdával dost? Je, to je z toho, to je loot z Kerkisa. Tak to tam asi lootly ty mobky, no. A tady co, tam, co tam bylo? Sorry. Co tam bylo? Co bylo v tom pitlíku? Já hodu damage normálně. Já nevím, jako jestli se to vůbec vyplatí zabít, tak tam ne. Mocky, jako je to problém? Ne, já to zabiju už. Čtyři pokladně, ještě jeden bylo pět. Mám brát tady ten pitlík na zemi, nebo co to je? Hej, kým můžeš?
Jo, okay. Vezmu. Ty můžeš vezmu, lebo já jsem musel vyhodit, tak jsem optimist. Ano. Má to. Má to? Jo. Jo, ok. Tak nezapomeňte. Je tam nula, čekovali. Jo, čekuju, čekuju. Klikni si na cube hlavně, Davide. Mám. Nic, dokliknu to nejtěžší, boys. No joke. Chci jsme, Mede už celé na konec. Outskirts of Mede, let's go. Tak jako vzhledem dropujem po mitrilové shieldy. Ještě pevnostní chybí rupič. Ale jako myslím si, že je docela dobrý, no ty vole. Začal jsem za tuhle postavu na 30. levelu chodit kubový dungy jak Dead Blow zpátky 3 týdny. Full cube, no, 30, no. 37 level. Dám si jako to, no. Plus 5. Let's go. Oh, bora. I'm working.